Novým starostou Chebu je bývalý poslanec parlamentu, 45-letý zubní lékař Jan Svoboda z ODS. Jeho zvolení ale předcházel tříhodinový maraton opakovaných neúspěšných tajných hlasování a dohadování jednotlivých stran. Prvního muže města se podařilo na druhém jednání nového zastupitelstva zvolit až na třetí pokus. V prvním kole neuspěli bývalý starosta Václav Jakl, který získal 13 hlasů, ani komunista Václav Černý, kterého podpořilo pouhých 9 zastupitelů. V kole druhém se proto objevili dva noví kandidáti na starostu, sociální demokrat Pavel Vanoušek a Jan Svoboda z ODS. Ani tentokrát ale volba nebyla úspěšná. Pro Vanouška hlasovalo 13 zastupitelů a pro Svobodu pouze 8. Po zhruba hodinovém vyjednávání představitelů v zastupitelstvu zúčastněných politických stran a uskupení se pak ve třetím kole objevil už pouze jediný kandidát Jan Svoboda. Ten nakonec získal dostatečný počet 18 z celkem 30 hlasů a stal se novým starostou. Ta jednání byla složitá, že jo, probíhala vlastně od prvního dne po volbách a mám takový dojem, že tam největší zádrhel byla osoba pana Jakla, která byla nepřijatelná pro sedmičku. A nakonec ale ukázalo, že měli ambice na starostu jiní lidé a potom teda museli přistoupit na ten kompromis, že ODS, pokud nepočítáme komunisty a uvidíme, jak dopadne volba, když budou stát mimo, takže jsme máme nejsilnější mandát, proto jsme jako uhájili toho starostu, ale za ten kompromis, že budeme mít jenom dva lidi v radě. Jaké změny se dají očekávat s novým starostou? Změny určitě budou, protože už jsem to říkal, je to i v osobě, jsem určitě jiný než pan starosta Jakl, ale jako zásadní změny nepředpokládám. Nevím, dneska to neumím říct, musím se seznámit s chodem města. Rozhodně bych viděl drobné změny v městské policii, ale dneska je to předčasný. Zeptejte se mě za měsíc, pak budu konkrétnější. Následná volba místostarostů již měla hladký průběh. Svůj post prvního místostarosty obhájil sociální demokrat Pavel Vanoušek a druhý místostarostou se stal bývalý první muž města Václav Jakl. Těch modelů tedy, jak by to vedení mohlo být uspořádáno, bylo několik a ukázalo se, že až teprve ten, který byl nalezen na poslední chvíli, vlastně byl prostupný. Ačkoliv tedy ODS nakonec získala místa starosty i místostarosty, v devítičlenné radě města bude mít naopak pouze dva zástupce, a to právě Svobodu a Jakla. Sociálním demokratům zde patří 3 posty. Vedle místostarosty Vanouška se novými radními stali ještě Václav Jiřík a Dušan Špinety. Na složitých povolebních jednáních ale zřejmě nejvíce vydělala tzv. Sedmička jednotně vystupujících zastupitelů zvolených za KDU-ČSL, Unii svobody, Demokratickou unii a Koalici volby pro město a nezávislých, která bude mít v radě 4 místa. Ty obsadili Zbyněk Ilek a Miroslav Plevný z Koalice VPN a nezávislých, Jan Trpák z USDU a Jana Křížová z KDU-ČSL. Jsme s tím spokojeni, protože my jsme nikoho na post místostarosty nedelegovali. Zcela mimo hru tak nakonec zůstali pouze ve volbách nejúspěšnější komunisté. Já si myslím, že na to si musí odpovědět všichni ti, kteří takto rozhodovali, protože naše nabídka byla velmi jasná a byla to nabídka, kdy my jsme v podstatě nechtěli nějakou silovou převahu v zastupitelstvu, nebo ne v zastupitelstvu, ale v radě města. Nabídli jsme funkci starosty, chtěli jsme pouze funkci místostarosty a člena v radě. Bohužel, jak jste sami viděli, nedošli jsme teda k tomu svému kýženému cíli, byť byl tedy tak malý na to, že jsme získali tedy 9 mandátů. V novém chebském zastupitelstvu tedy patří 9 křesel KSČM, 8 ODS, 6 ČSSD, 3 koalici VPM a nezávislých a po 2 KDU ČSL a USDU.